budu dělat takhle, takhle si sedne. Počkej moment. Takhle si sedne. Ty se sam udržíš. Já. Takhle tam stojí, má dvě nohy. Dvě nohy. Já. Tvoji pej. Počkej, točíme, klapka. On stojí na větvi. Na větvi, to je kláda, ale je to větev. Já. Počkej, co? Oh, možná spadne, ale to je jedno. Moje houb se chytne stolu. A já. A dělám už si vrku, vrku. Ukaž se vám. Dělám. A dokáže i stát na jiný noze. Spadá holka. Na jiný noze umí stát. Já vrku, vrku. A občas i buch. A hlub si radši sedne a musí se stolu, aby stůl nespad. A to už se přestane spát, protože to není vůbec chytný. To je vážná situace. Tohle se kváč a nechmí. Kváč, ty já hlub. A víte co? Já hlub. A vezmeme jí sojky, všichni vyrazíme a budeme spát. Krá, krá, krá. Takhle dělá sojka. Dělá soj. Dělá kráva. Krá, krá, krá. Sojka dělá soj. Dělá soj. Soja. Co máš se nadělá? Soj. Dělá soja. Soja. A bažen dělá baba, baba, baba. Síkora dělá sík. A dělá bůvol. Bůvol. Kráva. Kráva. Ona dělá grá? Krá dělá. Víš, jak dělá zajíc? Zajíc. Zajíc, zajíc, zajíc. Víš, jak dělá lama? Lama, lama.